obci Markvartovice proběhlo slavnostní setkání rodin, zástupců obce a hlavně nejmladších občánků. Vítáme naše nové občánky, máme 10 dětí, z toho 5 chlapců a 5 holčiček, takže dneska je to přesně na půl. Rovná desítka dětí a jejich dospělý doprovod se nejprve potěšili kulturním programem, ve kterém se představili děti již školou povinné. Aby zdravé šťastné bylo dnes a na pořád, vítáme tě mezi námi, malý človíčku, ať tě zdobí v každé době úsměv na dětí. Program si pro ně připravili žáci 4. třídy základní školy Markvartovice pod vedením paní Bortlové. Máš odeslané plátku od macešky, spinka a sní mravenec. K přítomným následně hovořil starosta obce. Rodičům popřál mnoho trpělivosti, ale i radosti se svými ratolestmi. Dětem pak krásné dětství a zejména hodně zdraví. Jako jedna rodina se všichni společně připili perlivým mokem. Všechny děti, včetně rodičů, byly posléze jmenovány a přivítány. Obec si pro nové občánky připravila hodnotné i finanční dárky. Obecní úřad jim dává tradičně knížku, aby si mohli postup, jak na to děti rostou, a samozřejmě finanční obnos do začátku. Maminky navíc přijali i květinu. Svou účast na tomto milém ceremoniálu stvrdili rodiče podpisem do pamětní knihy obce. K rodičům bych popřála určitě hodně trpělivosti, hodně radosti z dětí, ať jsou jejich děti hodně zdravé a ať na ně mají rodiče vždycky čas. No a dětem potom hodně zdraví a hodné rodiče. Já bych chtěl popřát všem, kteří dneska tady přišli, přivítat své děti k nám do obce, aby žili šťastně, aby ta rodina byla ten základ, který podrží jak ty malé, tak dneska i ty rodiče, aby vydrželi všechno, co je čeká. A hlavně jim přeji hodně zdraví, štěstí a hodně radosti. Radosti z toho každodenního dne, z toho, že mají malého tvorečka, o kterého se budou starat, a přináší to nejenom radosti, ale i starosti, ale těch, co nejmíň. Zájemci si mohli na památku vyfotografovat své děťátko ve stylové dřevěné kolébce. Z Markvartovic, Radana Doležilová.